To první prohlášení, no tak to vzniklo z jednoznačného důvodu, že v rámci teda ohrožení republiky a na základě těch politických tlaků, který vyvíjela zaprvé jak ta expanze německá, tak vlastně ten pocit, to drunk in the Heimat, co prosazovala sudetoněmecká strana, tak v podstatě dost jasným způsobem vedla k tomu, že dojde k situaci, která pro Českou republiku jako taková bude ve svých důsledcích katastrofální, že z největší pravděpodobností by se měli oddělit Sudety od Čech, ale Sudety jsou, nebo všichni ti, kteří se pod to podepsali jako příslušníci v té době ne aristokracie, ale v té době třídy velkostatkářů, protože aristokracie se v rámci první republiky proměnila, myslím tím jenom v názvu, nikoli ve způsobu svého myšlení, ale v názvu se proměnili ve velkostatkáře, tak tím, že to jsou všechno, nebo velká většina s nimi, v podstatě všichni, kromě, řekněme, jenom Peršů, který tady v tu dobu byli poměrně krátce, tak, ale tím vůbec nesnižuju, naopak o to bych řekl, je jejich podpis pod tou deklarací cenější, byť byli to vlastně původně Skotové, tak s ohledem na tu dlouhou tradici těch rodin, který vlastně vzešli z této země a byli příslušníky českého národa jako takového, tak vlastně chtěli nějakým způsobem podpořit svým podpisem a vahou svých osobností i tu vládu republiky v tom, že i oni, u kterých by se to možná v nějakých případech dalo, nebo by si někdo mohl myslet, že by se jim třeba tato situace mohla líbit, jakási drobná pomsta za rozbití Rakouska-Uherska, tak oni naopak chtěli s tou svou deklarací a tím svým prohlášením vyjádřit plnou podporu tomu pokusu, jak se ukázalo historicky následně, tomu pokusu o to zachránit tu Českou republiku jako takovou, jako jednotný celek. A ta druhá deklarace, která šla k prezidentovi Háchovi už, to znamená v době, kdy už došlo k rozdělení té republiky a vlastně nastal protektorát, a v důsledku tehdy toho platného zákona německého, že všichni, kteří jsou národnosti německé, tak se ex lego stávají občany Velkoněmecké říše, tak oni v tu dobu už jich bylo daleko víc těch podpisů pod to tam chtěli vlastně se přihlásit a označit sami sebe za Čechy jak svým cítěním, tak svou řečí.